Takže čau, vítejte na kanále EnsCzech. Rok 2023 měl pro mě mnohá mravenčí překvapení, o které bych se s vámi rád podělil. Podíváme se na druhy mravenců, které jsem viděl poprvé v životě, a na druhy, které jsem dlouho hledal. Troufnu si říct, že běžný chovatel spoustu z těchto druhů mravenců nikdy v české či slovenské přírodě nepotkal. Řekneme si, kde se vyskytují, jak je najít a vše, co vás o nich zajímá. Další rod, ale z počeledi Formicinae, na který spolu s dříve zmíněnými mravenci také narazíte na stejných stanovištích, je Plagiolepis. U nás Plagiolepis xene, mravenec cizí, inquilinní sociální parazit na mravenci titěrném Plagiolepis pygmea. A třetí druh je mravenec taurický Plagiolepis taurica. Na Slovensku k tomu máte ještě asi Plagiolepis ampelony. Titěrní opravdu jsou a jejich určovací znaky jsou ještě menší, takže bez dobrého zvětšení nic. Navíc Plagiolepis taurica je v našich seznamech ještě vedený jako mravenec vídeňský, protože po tom posledním seznamu proběhla revize. Také vyžadují teplé a vápencové lokality a na jejich hnízda narazíte vždy pod kameny. Vypadají jako hemžící se dreberky. Vždyť mají jen něco přes 1 mm a snad víc než polovinu z té délky tvoří jejich velký zadeček. Královny jsou větší, přes 3 mm dlouhé. Kolonie mohou být velké, s až 5000 dělnic a jsou polygynní. Zajímavým způsobem se ale rozšiřují a množí. Páření probíhá uvnitř hnízd. A královny buď zakládají kolonie samostatně, nebo z částí dělnic i potomstvem odputují na nové místo, kde založí novou kolonii. Tomu se říká štěpení kolonie neboli budding. Tak uvidím, jestli se časem navýší počet královen i v mé koupené kolonii, co chovám, která je původem z Chorvatska. Teď bylo spoustu povídání o titěrných mravencích, tak si řekneme ještě něco o středním až velkém druhu. Tím je mravenec lesostepní, Formica gagates. Stručně řečeno, jsou to velcí, černí, lesklí mravenci s chlupatým zadkem a červeno-hnědými nohami, které najdete na stejných místech jako ty tři předešlé. Mají 5 až 7 mm a v hnízdě často najdete zároveň malé, tak velké dělnice. Hnízdí v půdě nebo pod kameny. Vyskytují se lokálně na teplých, suchých lesostepních stanovištích ve světlých listnatých a jehličnatých lesích nebo keřovitých okrajích. Tradičně se řadí do skupiny druhů fuska, jenomže je jejich příbuznost nedořešená a v budoucnu budou řazení do jiné skupiny. Nás ale zajímá, jak je odlišit od podobných druhů, což je fuska group a cinerea. Formica cinerea má silně ochlupené celé tělo a tyl hlavy a stříbřité zbarvení. Formica lemany a formica fusca jsou matné šedavé, kdežto formica gagates a formica picea jsou lesklé antracitově černé. Rozlišení od mravence rašeliného formica picea už je snadné. Ten obývá chladnější, výše položené rašeliniště a slatiniště. S lupou nebo dobrou makrofotkou také uvidíte, že ochlupení prvního zadečkového tergitu je hustější u Formica gagates. Dalších druhů z těchto lokalit, o kterých bych mohl hodiny povídat, je spousta. Nemám však žádné jejich záběry, nebo jsem je ještě v přírodě nepotkal. Alespoň vám zmíním ty, které považuji za nejzajímavější. Z rodu Formica jsou to Formica bruny, ze skupiny druhů Formica exsecta mravence pastvinného. Formice podobní a pouze na pár slovenských lokalitách žijící Cataglyphis enescens a Cataglyphis nodus. Zlázius je to nažloutlý mravenec pískomilný a poté třeba Myrmica schenki.
V jižních krasových oblastech se pak vyskytují oba naše druhy rodu Botryomyrmex. Připomínají tapinomu, ale jsou jen 2 mm velcí a žlutohnědí. Nejspíše se jedná o dočasné sociální parazity na rod tapinoma. Všechny najdete v Česku nebo na Slovensku na stejných nebo podobných suchoteplomilných starovištích a více se o nich dozvíte na webu Příroda Vysočiny od myrmekologů Bezděčkových nebo na Entwiki. checkoutants.etsy.com je nová adresa, kde najdete hnízda Formica řady VH a v budoucnu i dalších. Můžete se těšit na levné výběhy, různé napáječky nebo entomologické vychytávky. Zakoupením produktů Checkoutants mě můžete přímo podpořit. Díky moc. Formicaristica.cz se dále rozšiřuje, nedávno jsem na ně přidal slíbený profil druhu Odontomachus rixosus a dokonce tam je i plagiolepis z tohoto videa. Pokud se chcete také zapojit a přidat informace o chovu druhu, se kterými máte zkušenosti, nebo vylepšit či opravit některý z profilů, neváhejte mě kontaktovat na Discordu. V dalších dílech se můžete těšit na známé i neznámé lesní inženýry, dále trojici černých Camponotus, kteří u nás sice žijí, ale nikdo o nich nemluví, anebo speciální nález z rašelinišť. Na další díly mám méně záběru, takže vyjdou, jakmile jich nazbírám víc. Co se zájemců o střih videí týče, díky všem, co se ozvali. Já napřed chci udělat ještě pár videí, aby byl vůbec jasný styl, v jaké bych chtěl nyní tvořit. Jakmile si připravím kratší update na videa na některé druhy, tak se s vámi domluvím. Další zájemci se klidně můžou dál hlásit. Moc doufám, že teď máte i vy chuť objevovat krásy přírody a občas i něco zaznamenáte. Dejte mi vědět do komentářů, jestli se vám takovýto typ videa líbil, nebo jestli raději sledujete updaty na různé kolonie. Chtěl bych dělat videa, co baví vás i mě, protože teď docela experimentuju s formou videí a jejich obsahem. Tak díky moc a čau.